Pan Rybka se té noci ubíral domů ve zvláště dobré míře. Předně proto, že vyhrál svou partii šachu, to byl pěkný mat koněm, liboval si cestou, a za druhé proto, že napadal čerstvý sníh a měkce mu chrupal pod nohama v tom pěkném a čistém tichu. Bože, to je krása, mínil pan Rybka. Město pod sněhem, to je najednou docela malé město. Takové starosvětské městečko. Člověk by skoro věřil v ponocné a v dostavníky. To je zvláštní, jak sníh vypadá starodávně a venkovsky. Křup, křup. Pan Rybka si hledal nepošlapanou cestičku jen pro tu radost, že to tak křupe. A protože bydlel v tiché zahradní uličce, ubývalo těch šlépějí, čím dál šel. Heleme, tady u těch vrátek ubyly mužské boty a ženské střevíčky. Nejspíš manželé. Jsou-li pak mladí, řekl si pan Rybka měkce, jako by jim chtěl požehnat. Tadyhle přeběhla kočka a nechala ve sněhu své ťapky podobné kvítkům. Dobrou noc, Číčo, budou tě studit nožičky. A teď už je tu pouze jeden řádek šlépějí mužských a hlubokých. Rovný a jasný řetízek kroků, jejíž rozvíjel osamělý chodec. Který pak soused tudy šel, řekl si pan Rybka s přátelským zájmem. Tady chodí tak málo lidí, ani jedna kolej není ve sněhu. Jsme tu na okraji života. Až dojdu domů, ulička si přitáhne bílou duchnu až k nosu a bude se jí zdát, že je jenom hračka pro děti. Škoda, že ráno nám to tu pošlape babka s novinami. Ta nedělá šlápoty křížem krážem jako zajíc. Pan Rybka se najednou zastavil. Právě když chtěl přejít přes běloučkou ulici k svým vrátkům, viděl, že i ty šlépěje, které tu byly před ním, odbočují z chodníku a míří přes ulici k jeho vrátkům. Kdo by to ke mně šel? Řekl si zaraženě a sledoval očima ty jasné šlépěje. Bylo jich pět. A přesně uprostřed ulice se končily ostrým otiskem levé nohy. Dál už nebylo nic, jen neporušený a nedotčený sníh. To jsem blázen, řekl si pan Rybka. Snad se ten člověk vrátil na chodník. Ale pokud dohlédl, byl chodník hladce a kypře zasněžen bez jediného lidského kročeje. Inu safra, divil se pan Rybka. Nejspíš ti další šlépěje budou na druhém chodníku. I obešel obloukem ten nedokončený řádek kroků, ale na druhém chodníku nebylo jediné šlápoty. A celá ulice dál svítila nedotčeným a hebkým sněhem, až se dech tajil nad tou čistotou. Nikdo tudy nešel od té doby, co napadl sníh. To je divné, bručel pan Rybka. Nejspíš se ten člověk vrátil pospátku na chodník, šlapaje do vlastních šlépějí. Ale to by pak musel jít pospátku ve svých šlépějích až na roh ulice, protože přede mnou tam tudy šly jen jedny šlápoty, a sice směrem sem. A proč by to ten chlap dělal? Úžasl pan Rybka. A jak by mohl jda pospátku trefit přesně do svých šlépějí? Kroutě hlavou odemkl vrátka a vešel do svého domu. Ačkoliv věděl, že je to nesmysl, díval se, nejsou-li uvnitř domu nějaké sněhové nášlapky. To se rozumí, kde by se tam vzali. Snad se mi to jen zdálo,
bručel znepokojeně pan Rybka a vyklonil se z okna. Na ulici ve světle lucerny viděl jasně 5 ostrých a hlubokých šlépějí končících uprostřed ulice a dál nic. Rom do toho, mínil pan Rybka mnasi oči. Jednou jsem četl nějakou povídačku o jedné šlápotě ve sněhu, ale tady je jich celý řádek a najednou nic. Kam se ten chlap poděl? Vrtě hlavou začal se svlékat, ale najednou toho nechal, šel k telefonu a zavolal stísněným hlasem policejní komisařství. Haló, pan komisař Bartošek. Prosím vás, tady je taková divná věc, moc divná. Kdybyste sem někoho poslal, nebo raději přišel sám. Ano, ano, to je dobře, já na vás počkám na rohu. Ne, ne, já nevím, oč jde. Ne, já myslím, že není to žádné nebezpečí. Jde jen o to, aby ty stopy nikdo nepošlapal. Já, ne, to nevím, čí stopy. Ano, ano, tak dobře, dobře, já na vás počkám. Pan Rybka se oblékl a vyšel zase ven. Opatrně obešel ty šlépěje a dával pozor i na chodníku, aby je nepošlapal. Chvěje se chladem a rozčílením čekal na rohu ulice na komisaře Bartoška. Bylo ticho a země obývaná lidmi pokojně svítila do vesmíru. Tady je tak pěkně ticho, bručel komisař Bartošek melancholicky. A mě přivedli jednu rvačku a jednoho ožralu. Fuj. Tak co pak tu máte? Sledujte tyhle šlépěje, pane komisaři, pravil pan Rybka rozechvělým hlasem. Je to pár kroků odtud. Pan komisař si svítil elektrickou lampičkou. To byl čahoun, skoro 1,80 m, mínil, podle šlápoty a délky kroku. Boty měl slušné, myslím, že ručně šité. Ožralý nebyl a šel do strázně. Já nevím, co se vám na těch šlépějích nelíbí. Tohle, řekl krátce pan Rybka a ukazoval na nedokončený řádek kroků uprostřed ulice. Aha, děl komisař Bartošek a bez dlouhých okolků zamířil k té poslední šlépěji, sedl si na bobek a posvítil si lampičkou. To nic není, řekl uspokojeně. Je to docela normální, pevná šlápota. Váha spočívala spíš na patě. Kdyby ten člověk udělal další krok nebo skok, přenesla by se váha na špičku nohy, rozumíte? A to by bylo vidět. To tedy znamená, ptal se pan Rybka napjatě. Inu, řekl komisař klidně, to znamená, že už dál nešel. A kam se tedy poděl? Vyhrkl Rybka zimničně. Komisař pokrčil rameny. To nevím. Máte snad na něho nějaké podezření? Jaké podezření? Ujasl pan Rybka. Já bych chtěl jenom vědět, kam se poděl. Podívejte se, tady udělal poslední krok. A kam pro Krista udělal další krok? Vždyť tady není žádná další šlépěj. To vidím, řekl komisař suše. A co je vám potom, kam šel? Je to někdo z vašeho domu? Pohřešujete někoho? Tak Hergot, co vám na tom záleží, kam se poděl? Ale to se přece musí vysvětlit, zabreptal pan Rybka. Nemyslíte, že třeba šel pospátku ve svých vlastních šlépějích? Nesmysl, zabručel komisař. Když jde člověk pospátku, dělá kratší kroky a jde víc rozkročmo, aby měl jistější rovnováhu. Krom toho nezvedá nohy, takže by musel vrýt patami do sněhu celé rýhy. Do těch stop je šlápnuto jen jednou, pane. Vidíte přece, jak jsou ostré. Když se teda nevrátil, naléhal tvrdošíně pan Rybka, kam se ztratil? To je jeho věc, bručel pan komisař.
Koukejte se, když nic neprovedl, tak my nemáme právo se plést do jeho věcí. To bychom museli mít na něho nějaké udání. Pak ovšem zavedeme předběžné vyšetřování. Ale co pak může člověk uprostřed ulice prostě zmizet? Hrozil se pan Rybka. To musíte počkat, pane, radil mu pokojně komisař. Zmizel-li někdo, bude nám to za několik dní hlásit jeho rodina nebo kdo. No a potom budeme po něm pátrat. Dokud ho nikdo nepohřešuje, tak s tím nemáme co dělat, to nejde. V panu Rybkovi se počal zvedat temný hněv. Promiňte, prohlásil ostře, ale já bych řekl, že policie by se měla tak trochu zajímat o to, když klidný chodec z ničeho nic zmizí uprostřed ulice. Ono se mu nic nestalo, chlácholil ho pan Bartošek. Vždyť tu není ani stopy po nějakém zápasu. Kdyby ho někdo přepadl nebo unesl, tak by tady muselo být naděláno šlápot. Mně je líto, pane, ale já tu nemám proč zakročit. Ale pane komisaři, spráskl ruce pan Rybka, tedy mě aspoň vysvětlete, to přece je taková záhada. Je, souhlasil pan Bartošek zamyšleně. Nemáte ponětí, pane, co je na světě záhad. Každý barák, každá rodina je záhada. Když jsem šel sem, tak tamhle v tom domku zavzlikal mladý ženský hlas. Pane, záhady to není naše věc. My jsme placení za pořádek. Co pak si myslíte, že my pátráme po nějakém zloději ze zvědavosti? Ne. Pane, my po něm pátráme, abychom ho zavřeli. Pořádek musí být. No tak vidíte, vyhrkl pan Rybka. A to přece uznáte, že není v pořádku, aby se někdo uprostřed ulice, dejme tomu, vznesl kolmo do vzduchu, ne? To záleží na výkladu, mínil komisař. On je policejní předpis, že je-li nebezpečí pádu z větší výše, má být ten člověk přivázán. Na to je v první řadě napomenutí a potom pokuta. Jestli se ten pán vznesl jen tak samovolně do vzduchu, tak by ho ovšem měl strážník napomenout, aby si připnul ochranný pás. Ale on tu asi strážník nebyl, řekl omluvně. To by tu byly po něm šlápoty. Ostatně třeba se ten pán vzdálil jiným způsobem, ne? Ale jakým? Dělohonem pan Rybka. Komisař Bartošek potřásl hlavou. Těžko říci. Třeba nějaké na nebevzetí, nebo Jakubův žebřík, řekl neurčitě. Na nebevzetí by se snad mohlo považovat za únos, kdyby se stalo násilím, ale já myslím, že se to obyčejně stává se souhlasem dotyčného. Ono je možné, že ten člověk umí lítat. Poslyšte, nezdálo se vám někdy, že lítáte? To se člověk jen tak drobet odrazí nohou a už se vznáší. Někteří letí jako balón, ale já, když ve snu lítám, víte, já se musím chvílema odrážet nohou od země. Já si myslím, že to dělají ty těžké šaty a šavle. Nevidíte, třeba ten člověk usnul a ve snu začal lítat. Ale to není zakázáno, pane. Ovšem na frekventované ulici by ho musel strážník napomenout. A nebo počkejte, třeba to byla levitace. Oni spiritisti věří na levitaci. No jo, ale spiritismus taky není zakázán. Mě říkal nějaký pan Baudiš, že to sám viděl, jak médium viselo ve vzduchu. Kdo pak ví, co na tom je? Ale pane, řekl pan Rybka káravě, snad tomu nevěříte. To by přece bylo takové porušení přírodních zákonů. Pan Bartošek pokrčil těžkomyslně rameny. Pane, to já znám. Lidé překračují všechny možné zákony a nařízení. Kdybyste byl policajt, tak byste o tom věděl víc. Komisař mávnul rukou.
Já bych se nedivil, kdyby porušili i přírodní zákony. Lidi jsou velká pakáž, pane. No, dobrou noc. Ono to zebe. Nevypil byste tadyhle u mne sklenici čaje? Nebo slivovice? Navrhl pan Rybka. Proč ne? Bručel komisař melancholicky. To víte, v téhle uniformě nemůže člověk ani do hospody. Proto policajti tak málo pijí. Záhada, pokračoval sedě v lenožce a dívaje se zamyšleně, jak mu taje na špičce boty sníh. 99 lidí by šlo podle těch šlépějí a ničeho by si nevšimli. A vy sám si nevšimnete 99 věcí, které jsou zatraceně záhadné. My víme starou Belu, co všechno je. Jenom některé věci nejsou záhadné. Třeba pořádek není záhadný. Spravedlnost není záhadná. Policie taky není záhadná. Ale každý člověk, který jde po ulici, už je záhadný, protože na něho nemůžeme, pane. Jak mi něco ukradne, tak přestane být záhadný, protože ho zavřeme a je to. Aspoň víme, co dělá a můžeme se na něho kdykoliv podívat takovým okýnkem ve dveřích, víte? Prosím vás, tihle novináři třeba píší záhadný nález mrtvory. No co je na takové mrtvole záhadného? Když ji dostaneme my, tak ji změříme a ofotografujeme a rozřežeme. My známe každou nit, co na ní je. Víme, co posledně jedla, nač zemřela a kde si cosi. Mimo to víme, že ji někdo zabil nejspíš pro peníze. To je všecko taky jasné a vyložené. Můžete mě dát hodně tmavý čaj, pane. Všechny zločiny jsou jasné, pane. Na nich aspoň vidíte pohnutky a všechno, co k tomu patří. Ale záhadné je, co si myslí vaše kočka. A o čem se zdá vaší služce. A proč se vaše žena dívá tak zamyšleně z okna. Pane, všechno je záhadné, krom trestních případů. Takový kriminální případ, to je přesně určený kousek skutečnosti. Takový výsek, na který jsme si posvítili. Koukněte se, kdybych se tady rozhlíd, tak bych o vás ledaco spoznal. Ale já se dívám na špičku své boty, protože mě po vás úředně nic není. My totiž na vás nemáme žádné udání. Dodával srkaje horký čaj. To je taková divná představa, začal zase po chvíli, že policie a hlavně tihle tajní se zajímají o záhady. My se vám vykašleme na záhady. Nás zajímají nepatřičnosti. Pane, nás nezajímá zločin, protože je záhadný, ale protože je zakázaný. My nehoníme nějakého toho lumpa z intelektuálního zájmu. My ho honíme, abychom ho zatkli ve jménu zákona. Poslouchejte, metaři neběhají s koštětem po ulici, aby četli v prachu lidské stopy, ale aby smetli a uklidili to všechno svinstvo, co tam život nadělá. Pořádek není ani drobec záhadný. Dělat pořádek je svinská práce, pane. A kdo chce dělat čistotu, musí strkat prst do každého neřádu. Prosím vás, někdo to musí dělat, řekl melancholicky. Jako někdo musí zabíjet telata. Ale zabíjet telata ze zvědavosti, to je surovost. To se má dělat ze řemesla. Když má člověk povinnost něco dělat, tak aspoň ví, že má právo to dělat. Koukněte se, spravedlnost musí být nepochybná jako násobilka. Já nevím, mohli byste dokázat, že každá krádež je špatná, ale já vám dokážu, že každá krádež je zakázaná, protože vás v každém případě seberu. Kdybyste rozséval na ulici perly, tak vás strážník napomene pro znečišťování ulic. Ale kdybyste začal dělat zázraky,
tak vám v tom nemůžeme bránit. Leda, že bychom tomu řekli veřejné pohoršení nebo nedovolený shluk lidí. Musí to být nějaká nepřístojnost, abychom se do toho vložili. Ale pane, namítl pan Rybka vrtě sebou nespokojeně, co pak vám tohle stačí? Tady jde o takovou divnou věc, o něco tak záhadného a vy... Pan Bartošek pokrčil rameny. A já to nechám plavat. Pane, chcete-li, já nechám tu šlép jej odklidit, aby nerušila váš noční klid. Víc nemohu dělat. Neslyšíte nic? Žádné kroky? A, to jde naše patrola. Tak to už jsou 2 hodiny a 7 minut. Dobrou noc, pane. Pan Rybka doprovázel komisaře z vrátek. Prostřed ulice byl ještě ten nedokončený a nepochopitelný řádek kroků. Po druhém chodníku se blížil strážník. Mimro, zavolal komisař. Máte něco nového? Strážník Mimra zasalutoval. Celkem nic, pane komisaři, hlásil. Tamhle v čísle 17 mňoukala venku kočka, tak jsem na ně zazvonil, aby ji pustili domů. V čísle 9 neměli zavřená vrátka. Na rohu rozkopali ulici a nedali tam červenou lucernu. A u hokináře Maršíka se na jedné straně uvolnila vývěsní tabule. Budou to muset ráno sundat, aby to někomu nespadlo na hlavu. To je všechno? To je všechno, mínil strážník Mimra. Ráno se budou muset sypat chodníky, aby si nikdo nezlomil nohu. Mělo by se v 6 hodin všude zazvonit. Tak je dobře, řekl komisař Bartošek. Dobrou noc. Pan Rybka se ještě jednou ohlédl po těch šlépějích, jež vedli do neznáma. Ale tam, kde byla poslední šlépěj, byly teď 2 důkladné otisky služebních bot strážníka Mimry. A odtud pokračovaly ty široké šlápoty pravidelnou a jasnou řádkou dál. Zaplať pán Bůh, oddychl si pan Rybka a šel spát. Thank you.